Hraj! Dobře, Mati. Dobře, Siki! Dobře, Siki! Volodio, co je z toho? Zbytečný gol zase, jo? Pravá záloha. Já musím zastoupit za Zemeka. Musíš tu poradu, ne? Výborně. Nemá komu! Máš tam Ondru ještě, Tondi. Ale je trošku toho Ondru. Sám, papi, sám. Dobrý balón. Stop.
Komi, položte mi do toho příště. Já na to musela být sála, dobré. Ale já jsem za to rád. Kluci, přestali jste hrát úplně, jeden jako druhý. Thank you.
mega fake game.